Posloucháte Přepište dějiny a pokud se vám bude zdát, že dneska do toho zvláště Groman huhla, tak je to proto, že mám rýbu. Tak to je na mikrofon jako nejlepší. Na mikrofon je to nejlepší, ano, to jsem si prostě přivezl sebou. Tak, no a my se dneska v našem dalším dílu vydáme do asi největší historie, kam jsme se kdy jako vydali, pokud pominu nějaké jako legrace s Královcem a podobné jako no šaškárny. Tohle je vážná věc. Věnujeme 20. století, teď se zahloubíme trošku jinam, ale na druhou stranu my se často věnujeme i tomu druhému obrazu právě události či osob 19. století, tak to trošku mimo od našeho záběru úplně nebude. Nebude, ale já bych se tam bál jít sám, tak jsme si pozvali. Naším dnešním hostem bude paní Milena Štráfeldová. Dobrý den. Dobrý den. Tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík. Kam se poděla hudba? Ale člověk není živ jen hudbou, ale i chlebem. A chleba bude. A máslo bude. I smetana bude. I Fibicha Dvořák. Bedřich se plahočí od rána do noci a nemáme krejcar na zbyt. Ale jsem tělem a duší Čech. A jsem hrdý na to, že jsem synem té země. Když jsem dosáhl 4. roku, učil mne otec hudebnímu taktu. V 5. roce začal jsem chodit do školy, ale učil jsem se přitom houslím a klavíru. V 7. roce jsem hrál na akademii ouvertúru k němé sportiči. Začnou harfy. To je základní motiv. Věštec Lumír zpívá o dávné slávě českých knížat. První opravdu česká hudební báseň. Bedřich Smetana napsal Vltavu za pouhých 19 dní. A máslo bude. I Smetana bude. Smetanovi bylo nabídnuto místo ředitele společnosti pro klasickou hudbu v Göteborgu. Prosím, byste mě především odpustil všechny chyby, jak ortografický, tak gramatikální, které hojně se v mým psaní naleznou. Neb až do dnešního času mne nebylo dopřáno se v naší mateřské řeči dotvrdit. Doslechl jsem se, pane Dvořáku, že také komponujete. To jsou takové maličkosti. Ale takové skerco, jako jste napsal vy ve své triumfální symfonii, to snad do smrti neudělá. A máslo bude. I smetana bude. Vodu nechce ani vidět. Čistili se v koupeli pláče. Nezná svých dítek ani spolubydlící. Dne 12. května 1884 mistr Bedřich Smetana zemřel. Vy jste poslala, jak jste hezky psala tuhle na sociálních sítích, poslala jste do nakladatelství poslední korektury a v době, kdy si povídáme, už je knížka venku nebo bude venku? Knížka bude venku vlastně už za pár dní, protože je ohlášené vydání 1. března. To je pouhý den před tím velkým dnem, kdy se před 200 lety narodil Bedřich Smetana. Tak to vám vyšlo takhle pěkně. Vyšlo to pěkně po 2 letech úsilí. To je totiž ten dobrý timing. Ale je dobré plánovat, musíme připomenout, že knížka Fridrich řečený Bedřich se samozřejmě ohlíží za zcela mimořádnou osobností našich dějin, kulturních dějin, veřejného prostoru. Já kdybych začal, tak bych začal tím vaším textem a tím velkým proč. Kdy vlastně místo předmluvy si tam buď kladete nebo ukazujete otázku, kdy se vás třeba lidé ptají, na čem pracujete, pracuje na Smetanovi, proč pro Boha? 200 let, respektive 150 třeba v rámci historického výkonu. Což je třeba v druhé polovině 19. nebo v první půlce 20. století nesmyslná reakce. Kdybyste řekla tehdy, že pracujete na knize o Smetanovi, tak všichni řekli, oh, to je veliké, to je tak zásadní, to je skvělé. 2023-2024, jako proč? V prvé řadě bych řekla, proč ne. Nepsala jsem to kvůli tomu 200. výročí. Já jsem uvažovala o Smetanovi z úplně jiných důvodů, protože mě čím dál víc zajímá to zaprášené, nudné, otravné 19. století. Ono to tam někde celé začíná, že? Přesně. Všechno to, čím žijeme dnes, co bychom chtěli, čím strádáme a v čem jsme nedostateční, začalo podle mého názoru právě tam. A mě to už zajímá řadu let. Zpočátku to bylo spíš v takovém jako lehce ironickém duchu. Tak jako asi většina lidí se trochu ošklíbala nad 19. stoletím a já jsem vlastně bousaté taky hlavy a
takové... Především to byla ta strašná nuda u maturitních zkoušek. Všichni jsme Májovci, Ruchovci, Lumírovci. Zaprášené, nudné. A když se pak podíváte, o co jim šlo, tak najednou zjistíte, že to jsou živé věci a že je žijeme do dneška. Ale hlavně, co oni žili. Ty vztahy, všechny ty jako i vzájemné nevraživosti. I ten spor, jestli prostě máme být jako správně české, je být domácí, lidový, zdejší, anebo jestli to češství má být v tom, že jsme evropští, světoví. Ten spor je vlastně od Máchy až do pryč a je povšude přítomný. A i v tom Smetanovi taky, že jo? Ten se totiž právě tahne od těch dob. Řekla bych, ještě tak ty první obrozenci to pojali jinak. To byli akademici, mně to trošičku připomíná takové cimrmanovské úsilí o obnovu jazyka, který vlastně v té době skomíral. A tak ti pánové, Dobner a další, si v podstatě tak jako trošku pohrávali akademicky s tou českou historií, českým jazykem. Ale od okamžiku, kdy se stal vlastně v té další generaci obrozenců, z toho českého tématu politikum, tak podle mého názoru to vzalo úplně špatný směr. Já to možná trošku přeženu, ale já vlastně celá léta tvrdím, že jsme národní obrození spackali. To je dobrý. Šlo to jinudy? Šlo to nespackat? To je otázka. To je samozřejmě velká otázka. Možná, že ne. Pravděpodobně ne. Ten úvoz, kterým se to vydá i z hlediska té nacionality, i z hlediska toho vyostřování, ten je popsatelný. Otázka je, jestli vedle byl jiný úvoz, do kterého se dalo vejít, nebo naopak vystoupit nad něj a říct, jako, tak pokud se obrozujeme, vůbec nepovím obrození, tak spíme, abychom se obrodili. Ano, někdo spí a musí se probudit. To už jsou prostě macurovské myšlenky a provokativní myšlenky Raka a dalších. Jako, co obrozujete? Vy vytváříte. Vy jste tady zmínil právě pana Macuru a to je jedna z těch cest, která mě k tomu vedla, ten jeho pohled. Mně se velmi líbí to, co vlastně ještě přežívalo na tom začátku 19. století, to zemské vlastenectví. Vztah k zemi, kde lidé žili bez ohledu na svoji etnicitu, na svůj jazyk, na svoji historii. Což je vlastně dneska třeba velmi moderní postoj. Je jedno, odkud jsem a jak mluvím, ale tam, kde žiji, jsem doma a tam se cítím být vlastencem k té zemi. A nedávno jsme měli díl o hraběti Harachovi, který byl jako stělesněním vlastně jako zemského vlastenectví, ale i když se mohl cítit. Ale to nevázalo jenom na tu nobilitu, že se to vázalo i na ten občanský sektor, řekněme. V momentě, kdy se toto zemské vlastenectví vlastně překlopilo v to jazykové, že Čech je pouze ten, kdo mluví česky. A z toho to zdegenerovalo až potom naše, co je české, to je hezké a kdo neskáče, není Čech. Tak tam já se domnívám, že byl ta špatná zatáčka. Ta křižovatka, ono zase na druhou stranu, kdybychom vystoupili přesně někam k Macurovi nebo dokonce k německým historikům Ferdinandu Zajptovi a dalším, tak oni o podobné zatáčce mluví u většiny národů té doby. Že vlastně proto říkám, ten úvoz možná byl příliš hluboký a vyrytý, nevím kde, jestli v hlavách, srdcích či duších, že se vlastně s podobným problémem odstupu od toho zemského, od toho Heimat, jako to místo, dostanete k tomu jazyku, že vy oni, ale to se týká i Němců zde žijících, to se týká i Čechů, že všichni najednou prostě dají přednost, řekl bych až jako té krvi a půdě. Byť my si děláme legraci z německého nacionalismu, ale v něčem je to podobné. My jsme to opsali a pravděpodobně asi, jak říkáte, ten úvoz byl opravdu příliš hluboký na to, abychom si mohli dovolit nějakou samostatnou cestu, ale je to škoda. A bohužel v té každé další generaci v 19. století, každý, kdo z tohoto úvozu chtěl vystoupit, tak se stal okamžitě nepřítelem. A vždycky vlastně těch pár lidí, kteří chtělo hledět víc k Evropě a mít trochu jinou vizi toho obrození, tak ten na to víceméně doplatil, nebo stal se prostě nevítaným. Odpadlíkem. No a teď, když já si vezmu toho Bedřicha Smetanu, kterého nám přežvíkal Zdeněk Nejedlý, jak jsem si ho odnesl ze školního vzdělání, no tak mladý Bedřich se narodil v pivovaru v Litomyšli, jen se rozlídl po světě, řekl si, já jsem Čech a začal skládat českou národní hudbu a takhle projel až do té legendy, do toho Mramoru. No a mně se líbí, budu citovat z té knížky. Uvnitř byla skoro tma a tak mu chvíli trvalo, než všeru rozeznal Fricínkovou drobnou postavičku. Jak mu říkali doma Bedřichovi? Fricínek? Samozřejmě. To je jako ten Bedřich. To tomu jsou doklady, to se dá dokladovat?
tak určitě mu museli podobně říkat, protože on byl křtěný Fridrich. Všichni mu tak říkali. Bedřich si sám začal říkat, až když mu bylo téměř 40 let. Až po tom Švédsku. Až téměř po tom Švédsku. On samozřejmě už někdy výjimečně použil jméno Bedřich i v dřívějších letech, konkrétně třeba v roce 48, kdy vlastně začínal se svým pražským hudebním ústavem, tak na tom plakátě, kterým ohlašoval tu svoji novou školu. Ale ten je bilingvní, ten plakát. Skutečně, ano, tam skutečně poprvé se objevuje jméno Bedřich, ale on se běžně všem v korespondenci podepisoval Fridrich. Jeho manželky mu říkali Fritz, Fricínek, takže toto jméno bylo úplně běžné. Hádali se doma německy? Já bych řekla, že ano. Já bych řekla, že ano. A dokonce máme jeden doklad, kdy už v pozdních letech, a to už jak Bedřich, tak jeho druhá žena Betina mluvili a psali česky, tak když si chtěli vyjasnit jednu z velkých manželských krizí, tak si psali německy, protože prostě oni neměli adekvátní jazyk pro ty pocity, které si chtěli navzájem sdělit. Takže po letech se zase vrátili vlastně k německé korespondenci. A měli i o tu identitu toho člověka, kdy se vlastně z toho jako Fridricha, Fricínka zrodí ten Bedřich až po čtyřech dekádách téměř. Mě tam ještě zaujalo, to je naopak na konci té práce, kdy děkujete a říkáte, jak se pracoval třeba s prameny, jak nahlížet vlastně na Bedřicha, Fridricha, Smetanu, že jste si oskoušela, jaké to je, když malý kluk běží z kopce z pivovaru do školy, jak dlouho to trvá, nebo jaká je zima v hlavě v rámci jako kláštera. A já si přesně představuju tu scénu a proto jsem se na to ptal, jak ten prostě bard české muziky v hudbě Život Čechů běží z toho kopce a nikdo na něj nevolá Bedřichu, pojď domů. Ale jako Fricínku, Frici. A ten člověk musel mít prostě v hlavě opravdu jako po to národní uvědomění je vlastně vědomá myšlenka, kdy je to jako konstrukt do značné míry, kdy se z vás stane ten Bedřich. A nejen, že se z vás stane Bedřich, ale hlavně si vás potom uzmou ty dekády později, kdy z vás vyrobí něco ještě trošku úplně jiného. No ale jinak, když se člověk podívá do toho mládí, řekněme, Smetanova těch studií, která zrovna u něj to nebylo úplně jednoduché, že by jako nastoupil, vystudoval a slavně pak absolvoval, on to opravdu měl jako náročné. Asi student to úplně nebyl. Že? Nebylo to asi eminenter potom, jako to maturity. Pokud existuje opačný terminus technicus, tak to byl teda to byl v tom případě v Bedřich, protože on propadal, nevždy vlastní vinou. Ale nebavilo to taky. Ho to, spíš mám ten dojem. Jeho to nebavilo, v jednom případě teda vlastně ukončil to studium, nebo studium bylo víceméně násilně ukončeno tím jeho dnes už známým těžkým úrazem, který prodělal asi jako 12-letý kluk v Jindřichově Hradci. Ale tam to byl vlastně jediný případ, kdy to byly ty vnější příčiny a slavný je ten příběh, teda, kdy studoval tady v Praze na akademickém gymnáziu a po pár měsících oznámil panu prefektovi Jungmanovi vaše blahorodí, já odcházím zur Musik. Pak se tatínek přijde zeptat, jak to synovi jde a zjistí, že syn už nestuduje. To se tatínkovi asi nelíbilo. Jako ne, to zjistí, že ne. Bylo to s fackama? Bylo. Bylo to s fackama. Bylo. Ta je doložena. Ta je doložena. Nicméně, ale když se člověk dívá do těch jeho studií, tak se trošku nemůže ubránit, že ta česká společnost, a to se nebavíme jak o české národní nebo jazykové společnosti, a že stejně, že to bylo pár lidí do Mariáše, protože on studuje s Františkem Dederou, on studuje s K.H. Borovským, on konec konců je vlastně blízek Máchovi ještě jako věkově. A oznamuje to Jungmanovi. A oznamuje to Jungmanovi. To vypadá, že buď to je výjimečný příběh, anebo prostě nešlo jinudy, než když jdete na Gimpl, tak tam prostě ve třídě před váma bude Borovský nějaký. Že? Já jsem to nepočítala, ale ve skutečnosti těch gymnázií bylo teda po zemi velmi málo. Takže dříve nebo později oni museli vlastně nastoupit na některou z těchto škol a potkávali se tam a znali. Vy jste zmínil Dederu a Borovského, to je nádherný příběh, že jo? Oba spolužáci. Oba dva vlastně doučovali toho Fritze, který byl takový lajdák, že mu to ve škole nešlo. Tak jsem si tak vymyslela, jak potom Dedera eskortoval Borovského. A ty jsi ho doučoval co? A oni jeli dlouho spolu v tom dopravní konu, co to vezlo. Mohli zapomínat, jak toho se Fridricha doučovali. Mohli se bavit o Lečem, třeba o Smetanovi. Jaký byl lajdák. Ale tohle byla hezká rozhlasová hra, jako Dedera s Havlíčkem se baví o Smetanovi a jedou prostě jako... To mě připadá jako dobrý námět.
No a teď mi ještě řekněte, jako já jsem zažil několik hudebníků, jako moderních samozřejmě, kdy to vlastně, když se bavíte o tom jejich dětství a mládí, tak zjistíte, že to tam jako strašně bylo. Že třeba jako měli dřív vlastní malý orchestr, než začali chodit na rande. Jo, že vlastně v té osobnosti byl ten tah k tomu. Tohle je Smetana? Jako všechno jde stranou a hudba je první od malička? A je to brzy? Je to opravdu? Já si myslím, že v tomto případě to platí na 200%, protože on už ve 4 letech začal vlastně hrát. Zprvu tedy na housličky, zřejmě to slyšel doma, tatínek taky hrál na housle a navíc to byla taková hudebně milovná rodina, takže oni si tam zvali do parádního pokoje v litomyšlském pivováru nějaké pány, se kterými tatínek hrál v kvartetu nebo v triu a Fricínek to tam slýchal a on skutečně podle všeho, podle těch pamětníků, on prostě poslouchal někde pod stolem, bylo to neobyčejně jako hodné dítě a poslouchal, jak pánové hrají a potom na ty svoje housličky teda fidlal tak, až ho tam vyhmátl nějaký ten učitel a umožnil mu, aby si poprvé zahrál vlastně veřejně. Takže je to v něm. Takže to bylo v něm, v 6 letech on koncertoval jako zázračné dítě na akademii a předvedl celou klavírní předehru k Němé Sportiči. Mm-hmm. To byl neuvěřitelný výkon na těch 6 let. No a tak to vlastně pokračovalo, takže on opravdu tu hudbu musel mít v sobě teda od narození. Kdy a jak mu to začnou komplikovat vztahy? Protože když máte takovýhle zájem jako životní, tak vlastně ten sociální běh kolem vás musí být vlastně komplikace. Dost možná, že on si vlastně podle toho ty vztahy i vybíral, protože... Modeloval je podle toho, že žil přesně tou hudbou. Přesně tak, ano. Já si myslím, že on se právě zbližoval i s těmi spolužáky. Měli studentské kvarteto. Uhum. Takže tam se vyžíval. Jeho velkou láskou byla vlastně vynikající klavíristka Kateřina Kolářová, takže tam v tom ohledu, jakože v jiných asi ne, ale v tomto ohledu si teda asi velmi rozuměli. A tam u té Kateřiny to je teda neuvěřitelný příběh, o kterém se moc neví. A nebyl dosud publikován její deník, ale ona se vlastně k hudbě dostala takovým záhadným způsobem, že jí její rodina, mimochodem velmi zámožná, nebyl k tomu žádný ekonomický důvod, svěřila velmi jaksi vzdálenému příbuznému knězi v 5 letech. On se jí ujal a posadil jí ke klavíru. A ona se vlastně naučila hrát jako takové osamělé dítě, na faře, kde si vůbec neměla jako s kým hrát, tak hrála na klavír, až se dobrnkala teda k nejlepšímu tehdejšímu učiteli hudby Josefu Prokšovi. To byl výběrový hudební ústav. To je trošku jako dětské deprivace, kdy sedíte u strýčka jako v kněze a máte jenom ten klimpr, pardon, a vlastně máte v sobě talent, bez zesporu, ale to je takový polotemný příběh. Ale ona měla vlastně ambici být jako Klára Schumannová, že jo? Ano. Vlastně to tam bylo, ano. Ten vzor. Ano. Ano. Tak jako pro Smetanu v té technice je to list, koho obdivuje, tak ona má Schumannovou v té době. A když tady jako padly vztahy, když se Smetana rozhodne a dostane teda po ústech od tatínka, že jde curmuzik, my většinou vidíme potom ten výkon a ta tíla a olejomalby a tak dále a v muzejních vitrinách prostě autografy. Stříbrné takto. Ale jak se s tímhle jako uživíte, když se rozhodnete jít jako skrze muziku? Uživíte se dobře? On se dlouho uživit nemohl, protože já mám dojem, že on sice měl v sobě mnoho hudby, mnoho ctižádosti, ale ne tak úplně schopnost zapadnout do toho běžného profesionálního hudebního světa. Protože... Je takový ten provoz, který by ho jako podchytil, on se v něm uhnízdil a žil z toho. Jako... Ano. Říkal jste, že měl školu, bavilo ho mít žáky třeba a učit na klavíru? Ne, on ho to nebavilo, on to musel dělat, protože to byl vlastně jediný způsob, jak se mohl uživit. On se pokusil samozřejmě po vzoru těch velikánů, které uctíval, zejména Lista, vydávat se na nějaká hudební turné, ale bohužel mu tam přišli 4
posluchači. Vyjedete takže do Hamburku a přijou 4 lidi. Z toho se samozřejmě teda uživit nemohla. Potom už i ti organizátoři těchto koncertů z toho couvali a rušili různá představení, koncerty. Takže on pochopil, že teda jako cestou virtuózního hráče a la Liszt teda nepůjde. Takže se musel vždycky znovu a znovu vrátit teda k té výuce, která ho zoufale nebavila, až se mu vlastně naskytla teda ta možnost odejít do Göteborgu, kde aspoň po té jaksi společenské a hmotné stránce se mu dařilo neuvěřitelně. Takže Göteborg je vlastně jako i takový sociální zlom z hlediska jaké jistoty, že vlastně má jako slušný plat a je tam vnímán jako pozitivně? Já to vidím ještě trošičku jinak, protože ta jeho pražská škola v době, kdy on se rozhodl, že odejde do Švédska, tak na tom nebyla až tak špatně. On kdyby ta manželka chtěl, vlastně, že? Ano, učila tam i ta manželka. On kdyby chtěl, tak nepochybně by se tady v těch pražských poměrech jako udržet mohl. Ale on měl v sobě obrovskou ctižádost, on prostě chtěl tady z toho prostředí do světa, on chtěl dobít teda. No, ze kdy je ta jeho věta budu v technice Listem a v kompozici Mozartem? Ano. Ze kdy to je? To je mladý Smetana nebo? To už si poznamenal jako student do deníku. No takže o ambicích netřeba pochybovat. Tam ta ctižádost byla obrovská a on navíc teda měl, my si ho představujeme tak trošku z těch reprodukcí jako toho starého, trpícího muže, na kterého dopadají rány osudu, byl jim nepochybně. Ale on byl obrovský urputník. On byl takový jako trochu malý Napoleon, já si ho představuju. Malý muž s obrovskou ctižádostí, s velkými ambicemi. A to se právě snažil teda jako dokázat. A samozřejmě před tou cestou do Švédska tam byl ten silný tragický moment, že krátce po sobě umřeli 3 děti a já mám dojem, že on prostě potřeboval z toho prostředí pryč. Což je pro nás dneska něco nepředstavitelného. Zůstala naživu dcera Žofie, tuším, ale ty 3 děti po sobě, včetně jedné z těch dcer, tuším Bedřiška, která měla, byl vnímán jako velký, velký muzikální talent, ale to je ohromný zásah vlastně jako do té psychiky, to znamená ten útěk i fyzický, nebo útěk, odchod, dává vlastně logiku. Navíc i manželka vlastně onemocní těžce, že v té době. Těžce nemocná manželka, která navíc začala trpět těžkými depresemi a já si myslím, že pro něj to byl prostě únik. Únik do jiného světa. No nicméně my to dneska vnímáme tak, že jako vnímáme, když ty věci nahlížíme, tak je nahlížíme skrze svoji zkušenost. Řekne-li se Švédsko, vidíme dnešní Švédsko. Do jakého Švédska, do jakého Göteborgu Smetana přijíždí, to přece není pupek světa v tu chvíli. Je to vůbec srovnatelné s Prahou třeba? Já bych řekla, že v jistém smyslu to dokonce tu Prahu předčilo. Protože Göteborg v té době bylo takové velmi rychle se rozrůstající město, ve kterém byly loděnice, byli tam úspěšní rejdaři, byli tam podnikatelé, byli tam obchodníci, mezinárodní společnost, to nebyli zdaleka jenom Švédové, byli tam Angličani, Dánové. A byla tam velmi bohatá židovská vrstva, což bylo něco, co si myslím bylo novinkou pro Smetanu. On nic podobného v té době v Čechách rozhodně ještě nemohl zažít. A protože to byli bohatí lidé z těch měšťanských vrstev, tak oni měli opravdu jako velkou ctižádost se kulturně povznést. Takže oni pro ně vytvářeli podmínky, o jakých by se mu tady vůbec nesnilo. On se stal vlastně dirigentem, poprvé vážně dirigentem, byť poloamatérského a přesto teda orchestru a sboru. A on s ním dokázal, s těmi lidmi, kteří často ani neznali noty, uvádět Mendelssohna. Takže bylo vidět, že teda jako na tom pracovali. Byla tam velká spousta bohatých žákyň a žáků, kteří mu prostě platili honoráře, které by tady nezískal za mnoho let. Takže tato doba pro něj byla určitě
po této stránce vůbec nejskvělejší, ale on měl jiné ambice, on prostě chtěl budovat tu národní hudbu. Takže jako sice tráví několik let v Göteborgu, ale stejně se v jeden moment rozhodne na počátku těch 60. let, že se vrací zpátky vlastně. No ale vrací se tragicky. A opět je tam jako rodinná tragédie, že po cestě vlastně zemře manželka v Drážďanech. Ta zemřela vlastně už dřív, protože on mezi tím se znovu oženil. On tam vlastně přivedl ještě i tu svoji druhou ženu, tu Betinu. Ale to souviselo vlastně s takovými věcmi, jako byl říjnový dekret. Prostě uvolnili se poměry v Čechách a najednou nastal takový výbuch toho národního očekávání samozřejmě. A teď to začneme všichni budovat a všichni prostě budeme na tom pracovat. Všichni se vrhli vlastně do toho budování národa, prozatímní divadlo, Sokol, Hlahol, spolky. No a u toho Smetana nechtěl chybět, protože najednou tam vlastně pro sebe viděl obrovskou příležitost, že by se mohl uplatnit jako kapelník v prozatímním divadle. No ale pak tam přijdou ty vztahy. Tam přijde ta jako vzájemná nevraživost Čechů a velmi vlastně jako říct, že se jako nevrátí, že neříkají si, ten byl ve světě, má zkušenosti, teď to tady potřebujeme, vsadíme na něj. Jak kdo? Já bych řekl, že měl některé, kterých nebyla rozhodně většina. Že by se to podobalo běžnému osudu českého exulanta. Ano, ano, přijde český exulant, řekli, toho tady tedy nechceme, takže nedostane to místo, které jsi s námi netrpěl, vlastně nemluv do toho. Ano. Přesně to známe z jiný staletí. A bohužel asi tuhle tu situaci on úplně neodhadnul, takže byl asi velmi jaksi zklamán tím nepřijetím v Praze. Že jo? On byl pro ně zajímavý do okamžiku, kdy byl vlastně v zahraničí. A občas jsem přijel, ale v momentě, kdy se vrátil a začal se ucházet o místo, které by případně bral někomu jinému, tak se samozřejmě no, nestal jaksi vítaným. Nestal se kapelníkem divadla, že jo? Ne. Má ten Hlahol, to je tak jako... Tak Hlahol, to je trošku zástupná záležitost, podle mě, a znovu vlastně musí učit. Znovu prostě zapadne do těch kolejí, v jakých byl dřív, nežli odjel do Švédska. Měl nějaké vůbec přátelé? Tenhle člověk? Měl. Jeho velkým přítelem byl například Jan Neruda. A ta skupina vůbec jako Hálek, to byl jeho velký přítel. A byli to většinou všechno ti mladočeši. A díky tomu totiž on taky se stal i takovým, bych řekla, otloukánkem pro staročechy. On byl velmi snadný cíl. Jako dobrý terč vlastně. Kdo měl pod palcem Národní divadlo? A v tu chvíli to byli staročeši, Rieger. Ano. Ano, přesně tak, Rieger. To se trošku blbě dohaduje potom, Rieger, když tam máte Riegera. Takže trvalo dlouhých vlastně 6 let, nežli se podařilo, aby si splnil ten svůj kapelnický sen v prozatímním divadle. Já bych vlastně se chtěl spíš zeptat k vám, dá se dneska z toho Smetany udělat z toho mramoru živý člověk? To samozřejmě nemůžu posoudit já. Ale já bych to poslal čtenáři a kritici, ale autor životopisu má vždycky nějaký dojem. Ale já bych řekla, že svým způsobem ano, protože jsem se tam pokusila teda vyzdvihnout nejenom ty jeho přednosti, o kterých víme, ale ukázat ho i v tom, bych řekla, světle, jak já ho vidím na základě jeho deníků a korespondence, jaký vlastně byl, jaká byla ta jeho povaha, co si do jisté míry způsobil nebo zavinil sám taky z toho všeho, co zažil. Takže snad ano, domnívám se, že ano. Já, když jsem pročetl ten rukopis, respektive tu korekturu, ten text, tak začíná to Fricínkem, končí to tím, jak se bavíme těmi absurditami a pohledem na to, jak ten člověk je živý člověk. A myslím, že se jde přiblížit, přinejmenším se jde přiblížit Bedřichu Smetanovi. Což je pro mě dobrá zpráva, trošku vlastně překvapení. Já bych, kdybych se rozhodoval, tak bych si přesně ptal, proč, a asi bych se nerozhodl. Jak se vám žilo 2 roky s Bedřichem Smetanou? Mě hrozně bavilo jeho dětství. Bavily mě jeho studentské časy. Trošku mě zaskočila ta jeho urputná, tvrdohlavá povaha. Tu jsem u něj nečekala, to bylo pro mě překvapení. Trošku mě zklamal jako manžel. To bych teda taky od něj úplně nečekala, protože jestli teda někdo mohl za smrt jeho první ženy, tak to byl on, protože vlastně jí donutil k tomu, aby s ním nemocná tuberkulózou odešla do Švédska, že jo, bylo celkem jasné, jak to asi dopadne a jemu to došlo pozdě.
Trošku mě vadila ta jeho urputnost, pokud šlo o to, že se za každou cenu prosadí sám. Tam nebyla nějaká ochota k nějakým kompromisům, prostě já to chci, tak na tom teda budu pracovat a všichni mě to umožněte. Možná trošku přeháním, ale takhle já jsem vím, ho teda... Já vím, a ostatní za mnou. Ano, svým způsobem viděla. Já už jsem to naznačila, vlastně malý muž s velkou ctižádostí, mm-hmm. s obrovskými ambicemi. No a samozřejmě, že na mě dolehlo potom i to jeho poslední desetiletí. To, jak vlastně tak odcházel a trápil se a to, co o něm teda ty jeho pamětníci, zejména ta Eliška, která ho tak jako obdivovala, Krásnohorská. Eliška Krásnohorská, že Hubička. Co o něm. No, ano. Což je taky sám o sobě velmi těžký osud, že Eliška. No já si myslím, že jsem si já prošel tím rukopisem a přečetl většinu kapitol, dokonce protože jsem se zase začet, jako, což samo o sobě... Jako, děkuju. Rádo se stalo, mě to bylo potěšením Mám to stejně. Se začíst. Ale myslím si, že pokud někdo má jako... je ochoten překročit ten práh toho proč, tak nebude zklamaný vlastně ve finále. Ale jsem jako překročit ten moment. Prostě, když se řekne Smetana, nevím, co lidi dneska vidí, ale... Tak slyšej. Slyšej, ano, slyšej Vltavu. Ale každopádně, kromě našeho dnešního ohlednutí, kniha Fridrich řečený Bedřich Mileny Štráfeldové je kniha, která nás zaujala. Pokud po tom dnešním povídání máte dojem, že jsme neřekli všechno, tak máme pro vás strašně jednoduché řešení. Dočtěte si Čtěte. To. Děkujeme moc, Svení Štráfeldová, že to tady s náma byla. Děkujeme. Já vám děkuju za pozvání. Pokud byste si chtěli poslechnout kompletní verzi rozhovoru s Milenou Štráfeldovou, najdete ji na platformách Gazetisto nebo Hero Hero. Za poslech i za podporu samozřejmě moc děkujeme.